ticho už. Takže jsme u toho baráku. Jo, kurva. Ne, Hanzo, fakt, ukáž, je. Jsem tady já. Ale dívej se. Uj. Nějak to pokuste otočit. Nešlo by to bogo. A vyměřili. Čauši. Čau, paňůčka. A tam je Michal. A Michal je srábný až tam. Hej, že já jsem si vzal s tebou bakar. Takže, teď vám tady zprovodu. Takže toto je vojenský památník. Co tady? Tady stál vojenský památník, akorát, že po té dlouhé době, co tady stojí, tak už to spadlo, no. Toto je vojenský památník. Ty smrkáš do toho. A ty neříkáš náhodou, že to tam cinkalo? Ne. Hej, podívejte. Tady je ta spás. Co se v tom je? Špicu se leko. To byly třeba ale klučičí záchody, víte to? Kluci tam no klučičí hajzlí. Za mnou někdo jde? Cože? Jo, že jde tvůj barák. Můj? Ne, tu. Jeho. Že jde vidět Davidův barák? Honzu, vidíš, ten je barák, je Honzu. Můj. Jde vidět. Honzův barák? Je tam něco, je? Ten na to jde. Co? A živí ho? To bude pták nebo veverka. Pejsek, Ale jo. a nebo pejsek. Cože? A nebo bažant. Ale to je třeba starý kamen, víš? Hej, jdem? Nevím, jak je, ale já jdu do toho. Víš, pojď taky. Hej, tohle mám mlátičku. Jo, mě dal. Co tím je? Kaštany. Takže se vracíme. Jo, hej, ale jako ono to ani, když budete ticho, když si řeknete, jo, tady je ten vojenský baťoch, když si řeknete, ono to víte, jak to už musí být starý všecko. To ne, tak Podívejte tam. Podívejte se, to je černý. Everybody dance now. Ale skáčete dobře, pánové. Co do teda. Když si nevíte, natáčím. Tady si dělá jídlo. Hej, ale asi jo, no. Nejde tady činit, já si nesmím prozradit na YouTube. Kde? Hej, ale hledejte tady věci. A bacha, injekční. Rakety, bomby, nevím, jak se říká, petardy. A že jsi našel tu medailu. Kde jsi to našel? Že tam musil bylo. Hej, kde jsi našel tu medailu? Tam na polu. Hej, já jsem se Co děláte? Kde jsi našel tu medailu? Hej, a co by tam mělo být, ty vole, když ty pokoje jsou zarostlý? Hej, a co jsi našel tím? A nebyla tam třeba tvoje máma? Hej, a kde jsi našel to, Dané? Moje máma by se tady moc bála. Co? Takže máma to určitě není. Dané, kde jsi našel to medailu? Ježíš, to tě nemusí teďka zajímat. Na polu. Tady u Ne, že tam u baráku. Nesvíte tak. Hej, ty vole, tady je úplně stejná deka, jako máme mít doma. Fuj. Co? Tam nic není, bože. Tak on kecal. Ale tady Gangstars. No, já bych se ti smál, kdyby si to prolomilo. Hej, tak běž on to dál. No, jdeme taky. Pozor. Já tam jdu. Nevím, Tady je co? Jo, tady je to. a ten pytel mě by zajímalo, co je v tím pytlu, jak jsme tam byli. Že jo?
Hej, a mě by zajímalo, kde bys našel tu medailu. Hej, já tam nejdu. Radši. Ty se bojíš? Jo. No koko, ne, tam je vojenská bota. Kde? Vidíte ju? Jo, tu černou. No, černou jako cigána. Hej, a kde našel tu medailu? Ježiš, na polu, chápeš to? Jako až tam? Ne, hej, ale jak to tady šupe, tak to se může celý propadnout. No však jo, ten slib už je propadlý. Hej, nebudeme tam, bože, jste fakt takový srabý. Já tam jdu. Já tam nejdu. Já taky. Tak čau. Tak ty nejsi chlap? Ty tam nejdeš? Jde aspoň. On jde, ale on nejde. Tak by já tam tě kdo chytí, ale my máme svou obranu tady. My jsme 3 a ty tam budeš jeden. Počkej, pozor, běžte. A ne, Že? Ale No jo, ale zase, když by vás pak někdo zabil, tak mi to můžeme oznámit. Kdo? tam je šulín, anebo fakáč. Ale asi šulín. proč to bude tak běž? Tak sem běž rovně, ne? Já to asi nejdu. Víte, v čem jsem 98? Ale víš, hej Michale, víš, proč já se ani nebojím tady, protože to je ten hlídaný policajtama. Já to je hlídaný policajtama. A to, že nás můžou chytnout. Ne? Ty vole, mu to vidíš, on už natáčí 6 minut. No jo, a on to Co? A mě to jde jenom do cílu. No taky. No jo, ale zase se nikdo na to nemusí dívat. Mě se chce sedat. Já tady budu chvíli šokat. Hej, tak pojďte. Michale. Já tady budu chvíli, tam můžete víc sedět. Ty vole. Upřímně. Jdem to? Pozor. Mě se chytlo strany. Jo. Kde byl ten sklep? Tam byl. Tam, jo, pojď. Hej, a nezabije nás. Fuj, co to je? Ne, to jsou takový, to byla střecha, víš? Ty vole, čum. No bojím se, ale jako... Ty vole. Morská vodka. Čo myslíš, že to je? Aha, jo, na to myslel to. Tady se bojíme, ale to je jedno. Já můžu zjistit. To si nemusím obránit. Jo, ale byl tady dobře schovaný. Hej, ale už se nebojím. To taky ne, ale Já taky ne. to nikdo totiž není. Ale to je někdo víc jak praxe, jdem dál. Ty vole. Víš, jak se tam hýbe takový toto? Jo, no. Já jsem si úplně lekla, že to tam hýbe. Bože, Michal, fakt peklo. Hej, Michal, pak hýbe, já nejsem si rád. Tohle je co? Jo, to je taky nějaký Já bych chtěl pokoj. vidět ten sklep. Sklep? Ty jako tam je další. Jdem tam? Sednou to jdem dál. Já chci vidět hlavně ten sklep, jak si říkal, Já chci najít nějaký... jak tak ukazoval ve videu. Já chci najít nějaký poklad. Já chci najít nějakou... No. No hoši, a jsme uprostřed baráku a teď je říká, Co tam je? no to je ten propadnutý sklep. Tam je sklep? Hej, toto je mega velké pokoj, ty vole. Tam je sklep? Hej, že? Jo, vyjda, obdobně. A kde jsou ty postele, jak jsi říkal? Hej, co to? Hej, a tam je ten sklep? Jo. Hej, hoši, tady jsou všude takový malý železný tyčky. Co je? A kde je ten barák dál? A jsi za tím? Hej, hoši, někdo si vente tohle, to je sůl, ten kabel. Ježiš, držím to. Hej, ne, fakt, držím to i já, někdo si to vente na ochranu. Já mám 2 ochrany. Aha. Blesk a hrom. Oh, Tak mě to nedělal hoši, víte, od čeho to je? meč. Něco horšího než meč. Od pušky. Ano.
A co to znamená jako? Odpustit znamená, že tam jsou... Hej, hoši, Davide, Co to máš? Davide, drž to. Mám zamrzlý ruku. Dvouma. Ty vole, to je těžké, mám Ale tak to se drží do... Hej, vole, ale vemte to. Hej, Michal tam ještě čeká. A na co? Hej, bože, a čeho se pořád bojíte? Já se ničeho nebojím. Já se nebojím. Tak si na to se vyhovím, tady máš. Já mám jenom slyšení a ty... Ty vole, to položím tady. Já požiju, ale potom vezmeme na zpátek. Tak ho tady necháme. Kriple. Sládka kriple. Čucho? Co říkal? Já jsem někoho slyšela. To máš slyšení. To nebyl Michal. To máš slyšení jako já. No, pojď, do dobrý. Ne, Davide. Tak čau. Ježiši, to je zase východ ven. Ty vole. Hej. Jsme prošli skoro všechny pokoje. Ty seš... Já si tam to jak tam někdo ležel. Ty seš debil, já jsem si malem usral. Ty seš... Tak tohle. Tak jako ne, já to neberu, takže jo, když tady zapíšeš... Že já jsem se ale tak lekl. Já už si myslím, že někdo... Já už si myslím, že někdo nakonila. Ale nikdo tady není, to by už žádnou vylezl. A tam ta chodba je zapadla. A musíš Davide zvat ty díly, no. Já jsem nezval. Pojďte. Tak si vemte třeba šuty. Au. Hezky propadly. Slyšíš mi to jak zve? Oh, ty vogo. Ale já tady nic nevidím, nějaký zácnosti nebo něco. No tak ale ty nevíš, jo, to je taky... Hej, pojďte sem. Co tam? Co uhni, běž, Co? Pošu, vrťte se. Hej, no to... Co tam je? Slyšeli, že to... Aha,